Vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, milí hosté, dovolte, abych vás přivítal na zasedání Zastupitelstva města Hoštky číslo 10/2024. Upozorňuji jako vždycky, že se pořizuje audiovizuální záznam dnešního zasedání. Zasedání bylo řádně svoláno, pozvánka byla zveřejněna na úřední desce města Hošky od 15.11. a současně byla tato informace zveřejněna na elektronické úřední desce. Na začátku dnešního zasedání musíme nejdříve vyřešit personální složení zastupitelstva města, protože na posledním zasedání zastupitelstva paní Jirásková rezignovala na post zastupitelky a mandát za volební stranu KSČM a nezávislý přešel na paní Annu Chaničkovskou. Paní Chaničkovská už zabrala místo u stolu zastupitelů. Tak a nyní by mělo následovat složení slibu. Slib se skládá v souladu s paragrafem 69 odstavec 2 zákona o obcích. Upozorňuji, že odmítnutí složit slib nebo složení slibu s výhradou má za následek zánik mandátu podle zase nějakých paragrafů o volbách do zastupitelstev obcí a změně některých zákonů v platném znění. Po přednesení slibu žádám paní Chaničkovskou, aby povstala, ke složení slibu pronesla slovo slibuji a následně svým podpisem složení slavnostního slibu potvrdila. Takže nyní přednesu slib. Slibuji věrnost České republice. Slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu města a jeho občanů a řídit se ústavu a zákony České republiky. Můžeš být na místě. Jo, tak slibuji. Takže to bychom měli slavnostní složení slibu a dalším řízením zasedání pověřuji místostarostku paní magistru Ilonu Stíránkovou. Dobrý večer. Začneme jako vždy schválením programu zastupitelstva města číslo 10. Program jste dostali všichni do pozvánky a měli jste možnost se s ním seznámit. Má k těm bodům někdo něco? Připomínky? Doplnění? Nikdo nic. Děkuji. A dáty třeba se na to viděli, nějaký možnost není. teď ještě chybí technika. Nebo můžu to volit? Jo, dobře. A určení zapisovatele, pan starosta navrhl a určili zapisovatelku paní Jiřinu Bláhovou. My skoro neslyšíme, to je hlučí. Není to vůbec. Vůbec tady, my tady to máme, a když mluví do hrnce a neslyšíme vůbec nic. Tak budu mluvit bez toho? No, to je lepší. Jo, no. dobře. Až vy. To umím. No. Dobře, takže k programu se nikdo nepřihlásil, to jste slyšeli? Dobře. Neslyšeli, ale ano. Neslyšeli? Dobře, nikdo teda, ještě jednou se zeptám, k programu nemá nikdo žádné doplnění ani připomínky? Ne? A pan starosta navrhl zapisovatelkou, je určená paní Jiřina Bláhová. Nemáme taky problém nikdo. A další schválení ověřovatelů zápisů.
Ověřovatelem zápisu jsou navrženy Kristýna Kinclová, Irena Nádvorníková. To všechno. Jo, jenom 2, pardon, dobře. A tady je hlasování, jestli s tím souhlasíte. Má někdo nějaký Návrh, tam nemáš komisi. To je ono. To byli ověřovatelé, si říkala, teď si říkala ověřovatele. Napsala jsem ověřovatel. No, tady mám No. schválení A ověřovatelů zápisu. Ta není, protože se neudává teďka už druhý veřejný zasedání. Tak, kdo je pro? Pro co? Pro nás. Ověřovatelé zápisu paní magistra Kristýna Kinclová a Irena Nádvorníková. Tak ještě jednou prosím, kdo je pro? Všichni, 13 takže pro. 13. Tím pádem proti nikdo, nezdržel se nikdo. A pokračujeme 1.5. Zpráva o činnosti kontrolního výboru. Kontrolní výbor se sešel 16. září a zabýval se 2 oznámeními o možném přestupku a plnění usnesení Rady města. Něco dalšího? Co to paní předsedkyně? Ale ještě jsme nehlasovali o zápise, jako jestli... O programu. O programu, teď já jsem se, jo takhle, no já jsem se ptala, když nikdo nic nemá, tak jsem to Musíme brala. hlasovat. No. Dobře, tak se vracíme k programu. Kdo je pro? Všichni, děkuji. A tím mikrofonem, jak to, tak to. Dobře. Tak, kontrolní výbor. Chce to paní předsedkyně nějak doplnit ještě? Zápis byl přílohou. Ano. A já jsem o tom neviděl nikde. Je přílohou. Čeho? Zprávy. Jsou tam oba, jak finanční výbor, tak kontrolní výbor. A u čeho to bylo? U bodu zpráva o činnosti kontrolního výboru. Takže když si najedu na Digi zprávu, No, Jedno, tak já teda prostě řeknu, co jsme probírali. Probírali jsme stížnosti malšovských občanů, jední nájemnice bytů na Malšově. Potom jsme tam měli ohledně dětské skupiny, jestli byla dojednaná schůzka, už nebyla, protože tam byly dovoleny, to budeme řešit teď do schůzce. Pak jsme tam měli kontrolu výběrového řízení na rekonstrukci místních komunikací. Kontroly jsou dodržování termínu vyvěšení záměru na úřední desce. Jsme chtěli vidět žádost o nahlédnutí do smlouvy mezi městem a Tenisem SRO. A chtěli jsme vidět žádosti, teda smlouvy s městem a osobama, které mají svoji reklamu na oploceném hřišti. Bude následná kontrola, protože jsme zjistili, že podle směrnice smlouva nebyla s žádným z účastníků, který to tam pověšení mají. Nějaký dotazy ještě k paní? Prosím. já bych chtěl jenom poukázat na to, že minule nebo předminule jste schválili jednací řád zastupitelstva města a tam je napsáno, že mimo jiné kontrolní výbor měl kontrolovat plnění usnesení zastupitelstva města. A jestli jsem to takhle rychle přelí, tak vypadá to, že tam není žádná kontrola plnění usnesení zastupitelstva města. Tak jenom na to poukazuju, že by se tomu mělo věnovat. Otázka je, jestli by měli kontrolovat všechny usnesení, jestli jsou splněné nebo ne, anebo jenom část. To z toho jednacího řádu není úplně jasné. Můžeme kontrolovat i na popud zastupitelů, tak pokud někdo bude mít nějaký podnět, tak nejsme proti. A každopádně, ale tam nejsou žádný termíny daný, tak jak já zkontroluji, nebo my kontrolní výbor zkontrolujeme, jestli je to splněný nebo ne. Když jsem právě řešila minule, že si myslím, že by měly být daný termíny k každému úkolu. Berte to prosím jako upozornění,
že to tak je v jednacím řádu a že by se to mělo naplňovat. Tímto nijak nevytýkám paní předsedkyni ani kontrolnímu výboru, ale je potřeba se na to podívat. Jsem rád, že jsi z toho vědom. Protože když jsi byl v kontrolním výboru, tak jste se ani nesešli. Na to, abyste něco kontrolovali. Milane. Můžeme dál. Ne, tohle můžeme, protože vy jste schválili teďka nově v jednacím řádu zastupitelstva města a není to úplně zřejmé a já upozorňuji na to, že by se... To bylo i v tom minulém. A jinak, když já jsem byl v kontrolním výboru, tak jsme některá rozhodnutí nebo usnesení zastupitelstva města kontrolovali. A teď jsem řekl, že se mi zdá, že tam není ani jedna kontrola usnesení. Je tam nějaký usnesení rady, jedno, co jsem viděl jenom tak v rychlosti. Tak 3 dokonce. Tak pokračujeme. Něco tady hučí. To není. Dobře, 1.6. Připomínky k zápisu ze zastupitelstva města číslo 9. Zápis ze zasedání byl řádně ověřen, nebyly vzneseny připomínky nebo námitky. Tam myslím, že nic. A dostáváme se k bloku 2, blok informací k rozpočtu a hospodaření za rok 2024. A 2.1. hodnocení plnění rozpočtu za leden až říjen 2024. Takže plnění rozpočtu probíhá lépe na straně příjmů, jako vždycky. Za prvních 10 měsíců teda jsme splnili příjmovou část rozpočtu na 75,17%. To znamená, to je na 75%, takže já si myslím, že dobrý plnění. Výdaje po konsolidaci na straně výdajů jsou v úrovni 45,7%, s tím, že teď nám tam naskákaly nějaké větší faktury, 7 milionů za opravy komunikací, další peníze za to VOčko a tak dále. Takže teď to trošku budeme dohánět, ale výdajovou stránku zcela jistě nesplníme. Dobře. Někdo něco? Dotazy? Nejsou. 2.2. Zpráva o činnosti finančního výboru. Finanční výbor se sešel 10. září 2024 a zabýval se kontrolou pohybu finančních prostředků, nedoplatky nájemného, bytů, hrobových míst, pozemků, závlahy a místního poplatku za odpady. Máme k tomu někdo něco dalšího? Nic? Tak můžeme pokračovat. 3. Připomínky spoluobčanů a zastupitelů ze zasedání zastupitelstva města číslo 9 z roku 2024. Ano, posledně byly dotazy, jak je to s tím VOčkem, že teda nebyl daný harmonogram, bylo to trošku složitý, nicméně VOčko je téměř hotové, máme tam nějaké závady, které jsme opravili provizorně, ale problém je v tom, že nám teďka odešly kabely na 2 větvích veřejného osvětlení, na kterých se vůbec nepracovalo. Je to tady kousíček náměstí, pak je to ulice Hřbitovní a Kamenná, takže budeme se snažit, abychom to do Vánoc nějakým způsobem opravili a měli na Vánoce aspoň světlo trochu.
Potom paní Nováková měla připomínku k neposekané cestě nebo té silnici k Vinici. Tam se nám to postupně podařilo všechno posekat, jak křížovou cestu, tak k Vinici, tak na Vinicích. Prostě máme omezený počet pracovníků, bojujeme, jak se dá. Potom tady byl pan Taške, který si stěžoval na praskání domu, zřejmě vlivem nákladní dopravy, která v ulici Petra Bezruče jakoby probíhá. Nicméně město vlastní dům číslo popisné 91 za kostelem pod panem Taškem a ten dům nám také praská, přestože tam žádný nákladní auta nejezdí. Myslíme si, že je to spíš záležitost zvyšování a snižování hladiny spodní vody, která letos nastoupala o nějaký centimetry, takže dali jsme terčík na fasádu, ten kontrolní, který prasknul, takže musíme to řešit dál. Teď a všechno. Dobře. 4. Zpráva o činnosti Rady města za období září až listopad 2024. Tak, Rada města se schází pravidelně, 14denní intervaly, někdy málo kdy 3týdenní, ale mám takový výpis důležitých usnesení, kdy jsme teda schválili uzavření smlouvy na vypracování energetické koncepce společností PKV Build SRO za nějakou cenu ve výši 412 000. Tam jde o to, že v podstatě energetická koncepce, oni nám zmapují veškeré obecní domy, energetické štítky, nebo energetické štítky ne, ale zmapují nám tak, jak ty domy fungují, jsou zateplený, nejsou zateplený a navrhnou nějaká opatření. Pak schválili jsme 17 000 korun na akci Běh Voštkou, která byla opět úspěšná. Je to akce, která již získala tradici a jezdí poměrně hodně účastníků i z docela velké dálky. Potom ještě něco zajímavého. Zveřejnili jsme záměr směny pozemků. Budeme to mít potom v majetku, kdy jsme se konečně teda dohodli s panem z Malešova, že ty pozemky, které on má pod garáží a na zahrádce, to 47 metrů čtverečních, že vyměníme za naše pozemky u vodárny. Je to připravený, máme to potom ještě do majetku, takže to bylo poměrně úspěšné jednání, konečně to budeme mít z krku. Potom jsme ještě taky schválili prodej zametacího stroje. Ta nabídka už visela za nějakou účetní hodnotu, ale bohužel nikdo neprojevil zájem, je to ten starý zametací stroj, takže jsme cenu snížili na 950 000. No a znovu to zveřejníme, dáme to i na nějaký portály, kde se takovéhle věci kupují, prodávají. Pokud byste o někom věděli, tak samozřejmě zametací stroj i s příslušenstvím, je k tomu sekačka, je k tomu rozmetadlo, pluh asi zimní, takže i s tím příslušenstvím 950 000. To je cca stejné. Všechno. Bod 5. Rozvoj města a místních částí a úpravy vzhledu.
Jak jsem říkal, nevím, jestli tam uvidíte nějaké obrázky. Pár obrázků jsem tentokrát připravil, protože teda provedla se ta třetí etapa kabelizace nízkého napětí. Vy jste si všimli, že dráty už sloupy nestojí, dráty nevisí, vlaštovičky si nebudou mít kam sednout. Takže to celkem proběhlo, už taky dodělává jenom poslední zbytky. Potom s tím jsme teda dělali i to veřejné osvětlení, kde ještě pár drobností taky zbývá. Čekáme až nás ČEZ připojí v té nové rozvodně, abychom pak mohli to provizorní zapojení z úřadu nějakým způsobem, abychom to dali do normálu, aby to bylo tak, jak to má být. No a největší teďka podzimní akcí byly opravy komunikací, to znamená pokládka toho asfaltocementového povrchu, nebo asfaltobetonového povrchu, tady víceméně v Kochovicích, ulice Lužická, Kvinici, Bodláková, Klicperova se dělala, ve Velešicích jsme udělali k paní Suchánkovi, jsme udělali taky jí po letech teda konečně hezkou cestu, aby to v zimě lépe klouzalo. No, takže jako jenom ta akce té pokládky, těch povrchů a samozřejmě všechno, co s tím souvisí, obrubníky a budou tam nějaké vícepráce teda, protože jsme udělali něco málo i navíc, než co bylo v rozpočtu k té dotaci. No tak cenu, kterou už jsem viděl, tak je tam někde 7 milionů a nějaký drobný. Všechno. Bod 6. Diskuze a připomínky občanů a zastupitelů. Já jsem se chtěla zeptat, dokdy měla být ta komunikace v Lužický, je tady to hotový? To je první ta, protože tam stále jako probíhají nějaký, něco tam dělají, ale přitom nic nedělají. Dobře. No, je konce října. Jo, takže se to s nimi řeší. Zítra máme Kontrolní den. víceméně kontrolní den, nějaký dohadovací řízení, no, od rána. Dobře. A jestli by teda šlo, oni tam sice dali zpátky na 2 těch místech zpátky ty dlaždičky, tu dlažbu, to zvyšovali teda kvůli tomu asfaltu, ale samozřejmě tam chybějí ty čáry, protože ty dlaždičky tam nedali, ty červený, jak tam dali. A jestli by to tam šlo jako zamít, protože tam zůstal tam ten štěrk po tom asfaltu, ten písek vlastně, že No, mám tam několik připomínek, ještě jako vytrhat to křoví Lužický, protože když se otevře potom dveře od auta, že to jde přímo do toho křoví, jsou tam, jak říkal pan starosta, nějaký ještě badiny do dělky, že to ještě budeme procházet, včetně nějakého zboušení. A tak to křoví tam jako bylo vždycky, jo? A teď jim vadí některým. Když se zaparkuje mezi, tak to jde. Dneska jsem tam stála. Takže to, ale jako jo, ten kus toho křoví tam asi vadí, to spíš, že tam moc nedělají. Taky do té doby nedostanu zaplaceno. Vidím tam vždycky tak jednoho a dělají. Dneska tam bylo nějaký auto, ale nevím, co dělají. A jestli se teda budou zvedat i ty další parkovací místa? Ty, co jsou na té jedné straně, tam ty nebudou se zvedat. Ale tak tam je to. Je tam taky, ale tam šlo hlavně o dešťovou vodu, aby se tam netvořil lavor na tom stání a tady na tom stání, co je vlastně na té přilehlé straně těm bytovkám dole Lužický, tak tam se to zvedat nebude. Tam je to vyspádovaný, tam to má kam odtýct potom. Jo, dobře. To je Všechno? no, asi. Tak paní Nováková. Nedávno jsem šla na podzim cestou, já nevím, jestli vy tomu říkáte křižová cesta, je to cesta od Kocmanů Štěrková, kde byly vysázený stromy, jako hezký stromořadí. A bylo potom zase vysázený dál. Byl velký vítr
A ty stromečky, které nemají žádnou oporu, ty dosázený, klonily svoje větve až úplně k té cestě. Bylo mi strašně líto. A tak jsem vás chtěla opravdu požádat, že by bylo potřeba jim tu oporu poskytnout, že jako dobrý hospodáři se určitě projevíte a projevíte lidskost a cit vůči těmto stromům, který vlastně teďko na podzim, kdy bude sichravo, bude mráz a budou určitě zase větry, tak by se těm stromům mohlo podařit opravdu zlomit a zničit. Je to odkaz pro příští generace tady ta alej, tak si myslím, že by to stálo za to trošku projevit teda toho citu. Ano? No a pak ještě další připomínka. Vím, že jste asi jednali s tím panem Slunečkem, který má lisovnu, jak měl tu bývalou lisovnu. Tak když to řeknu hrubě, tak vás má vyloženě jako zastupitele v paži, protože tam stále jezdí. V roce 2026 by se tady měl konat poslední puchýř v listopadu. Je to akce, celostátní akce Klubu českých turistů, tak jenom věřím, že tato stezka ještě bude schůdná. To je asi tak všechno. Děkuji. Budeš reagovat? Já to budu reagovat. Co se týče těch vysázených stromků, tak zakoupili jsme plastové kůly, abychom tam, ty dřevěné kůly už uhnily a prostě jak jsme zakoupili plastové, čekáme teďka, až bude ta zemina trochu namočená, abychom je mohli zatlouct, protože nešlo nám to zatlouct, oni jsou poměrně asi takhle silný, ke každému stromku jeden a mají takovou docela tupou špičku, takže čekáme, až bude trošku lepší počasí, aby se nám to podařilo tam zabouchat. Takže myslíme na to. Co se týče stezky k Lisu, nebo cesty k Lisu, dívali jsme se i do územního plánu, je to tam vedený jako cesta, není tam žádné omezení, nicméně jsme jednali i s brzáneckým starostou o tom, abychom tam umístili zákaz vjezdu ze shora, ze spoda, aby tam v podstatě, aby bylo zabráněno tam jezdit. S tím, že samozřejmě cyklisti tam jezdit mohou. Já jsem za pánem byl, chytil jsem ho jenom jednou, měl tam spoustu lidí, tak na mě neměl čas, ale ví o tom, říkali jsme mu to jak my, tak brzánecký starosta. Je to v běhu. On tam musel 2 měsíce, musel vyzet veřejnou vyhláškou to stanovení toho dopravního značení. Myslel jsem, že to stihneme tady do toho zastupitelstva, ale bohužel by to teď mělo každým dnem ta lhuta uplynout, aby jsme tam ty značky mohli nainstalovat. Ještě někdo další? Prosím. Ještě jednou k těm opravám těch komunikací. Já jsem se chtěla zeptat, z jakého důvodu, nebo když už jste teda dělali asfalty, proč nebyl udělaný ten kousek u Brabenců vedle, ten kus, který tam zůstal betonový, a proč třeba například ten chodníček, jak je k hlavní silnici, který je betonový, popraskaný, když už se to jako dělalo v kuse, proč se to tam celý nenavázalo. A ještě vlastně chodník k naší bytovce v Lužický, protože jsme jakoby jediný, kterým obec vlastně ty chodníky, ten chodníček neudělal. Všichni ostatní mají asfaltové chodníky a my jsme tam vlastně jediný vchod, který není teda udělaný teďka v tuhle chvíli. Určitě to nebylo schválně teda, ale bojovali jsme trošku s termínama, protože tadyhle těch dodělávek mimo toho, co bylo naplánováno, bylo poměrně hodně a firma bojovala s termínama, takže budeme příští rok zase dělat, tak se na vás dostane určitě příští rok. U pana Brabence nevím, kterou část myslíte. To protažení jako dál pod křížek. No, když se jde jako pod kříž
To skončí. To vím naprosto přesně, protože... Tam je kus, že já nevím, 4 metry nebo takhle a tak přes šířku. To si dál, ne? No myslíš, tam to končí ten žláb, no, to je u Jakubů, a pak jsou Malimánkovi a dál. Ne, z Lužický dole normálně. Když se jede z Lužický na pana Johanovského od baráku. No, jo. Tam je ten žláb. Jo, tady ten kousek, jo, tady ten. 4, já nevím, 4 metry, 5 metrů. To mi uniklo asi v tom projektu, no. My jsme hlavně chtěli, aby ten žlab právě byl posazený níž, aby se tam to co nejvíc ta dešťová voda zadržovala a šla potom do toho příkopu, no. To je asi moje chyba, že jsem tam nechal ten kus. Plus teda ještě, když si to pak budete říct, tak ten chodníček k té hlavní straně. Jo, taky jsem ho chtěl dodělat, no, ale jak říkal pan starosta, byli jsme rádi, že to vůbec stihli v tom termínu vyasfaltovat, no. No někdo říkal, že to vůbec dělali. Že to nestihnu. No. Abych předešel ještě dalším dotazům, tak část té pokládky končí tam u Jakubů. Dál jsme nepokračovali směrem k Beranům, protože si to tam ti místní nepřáli. Tam jsem koukala, že to není, ale tak... No, nepřáli si tam i asfalt, že jim vyhovuje beton. By to aspoň zpomalilo některý. Tam nikdo nejezdí. Tam moc nejezdí. Spíš, že tam to je jak pěst na oko. Tak ještě někdo něco? Prosím. Já jsem se chtěl zeptat na jednu věc. Příští rok má dojít k několika měsíční uzavírce Roudnického mostu a když se dopředu nedá říct, že ta doprava naroste, tak předpokládám, že část prostě aut, která dřív směřovala přes Roudnický most, si to bude štrádovat tady Hoštkou. A ona ta silnice, ten úsek mezi Mastýřovicema a Hoštkou je už dost vyježděný, stejně tak jako na druhé straně, když se jede z kopce dolů do Štětí nebo na kopec nahoru, tak jsem se chtěl zeptat, jestli tohle třeba Suska náhodou dopředu s Hoštkou neřešila, jakým způsobem se to pak bude jako ošetřovat ve chvíli, kdy prostě v důsledku té nadměrné dopravy potom tam nebudou asi koleje a už vyjížděný dolík. Jo. Jestli se to bude třeba nějak řešit, aby pak ex post nedošlo k tomu, že tam bude opravdu co metr to díra. Jo. Teď už to k tomu směřuje, ten mostek u Mastýřovic je v dost blbým stavu a já si právě říkám, jestli v důsledku toho, až tam bude jezdit víc aut, to nepůjde ještě víc do háje. No. Myslím, ten mostek. Já jsem byl v Roudnici na poradě ohledně toho mostu, tak tam nám líčili, jak to budou dělat, že most bude pro pěší, že na půlce se bude pracovat a po druhé půlce se bude dát chodit, že tam bude jezdit nějaký vozítko, který bude vozit méně mobilní lidi. Samozřejmě, že ty blízní trasy jsou jasný, přes Litoměřice nebo přes Štětí, přes most. Ta silnice samozřejmě čeká na rekonstrukci. Nám chybějí ještě 2 podpisy, abychom měli vypořádané pozemky, pak se do toho pustí, určitě to nebude v té době, než bude hotov most. Jo, ale ještě pořád nám chybějí 2 podpisy, aby měli Suska nebo kraj, aby měl vypořádaný pozemky pod silnicí, no a pak můžou teprve začít opravovat. To, že tady bude jezdit víc aut, to víme, no, ale nevíme, jak si pomoct. Tak ještě někdo něco dalšího? Ne, tak bod 7, různé. 7.1, biologicky rozložitelný odpad u bytových domů. Tak, musím říct, že my jsme přemýšleli, jak bychom dokázali snížit množství směsného komunálního odpadu, protože stále uvažujeme o tom vážení popelnic a víme, že několik studií potvrdilo, že biologicky rozložitelný odpad u bytových domů tvoří 50 až 60 objemu nebo váhy té nádoby. Takže
Města různě dělali projekty. V Ústí ten projekt nebyl, pilotní projekt nebyl úspěšný, to znamená, že to příští rok zase zrušili. Město, my jsme získali 450 kompostérů ve 2 várkách, tak abychom dokázali na zahrádkách a zahradách kompostovat, abychom předcházeli vzniku toho biologicky rozložitelného odpadu. Ale u těch bytových domů je ta problematika hlubší, protože že ty lidi s tím nemají kam běžet, takže to skončí v tom normálním směsným komunálním odpadu. Se svozovou společností jsme se v podstatě dohodli, že vezmeme takový ty běžný nádoby, který dneska ti, co mají na biologicky rozložitelný odpad, je to hnědá nádoba 240 litrů perforovaná. Takže bychom nějaký nádoby vzali, máme vytipovaná místa, kam bychom je umístili. Nechceme to dávat z jednoho prostého důvodu, to nechceme dávat mezi ten tříděný odpad. Jo. Navíc v některých místech jsou tam i vlastně nádoby na ten směsný komunální odpad a tady ten odpad je docela náročný na čistotu. Pokud tam budou lidi házet igelitové tašky a pytle nebo zbytky s igelitýma taškama, tak to kompostárna prostě nevezme. Kompostárna to nevezme, musí se to naložit a odvízt normálně na skládku, takže ještě se nám to prodraží. Ale chceme to vyzkoušet, abychom viděli, jestli to nějakým způsobem jsme schopní zvládnout. Říkám, bude to na zkoušku, pokud se to neosvědčí, tak to do trvalého provozu instalovat nebudeme. Podobným způsobem se snažíme řešit teda i v místních částech Malešov a Velešice popel, který teda vzniká v topném období. Jo, tam víme, že pokud by se šlo vážit, tak tyto 2 místní části by byly znevýhodněné tím, že nemají plyn a produkují popel z těch tuhých paliv. Takže nějakým způsobem jsme už to taky diskutovali se svozovou firmou. Jsou nějaké 2 možnosti, uvidíme. Nicméně, když budeme vážit odpad, tak určitě to bude spíš rok, 2, spíš jenom orientačně, abychom viděli, jak nebude to hned spoplatněno, takže budeme mít ještě dál čas tvořit nějaké opatření. Máte k tomu někdo nějaký dotaz, doplnění? Ne, tak pokračujeme 7.2, program rozvoje města. Tak Rada města začala zpracovávat program rozvoje města Hoštky a jeho místních částí, který je vlastně základním dokumentem města, v němž jsou zakotveny hlavní rozvojové aktivity. Program rozvoje města jako důležitý dokument schvaluje zastupitelstvo města. Ten platný je do konce letošního roku. Myslíme si, že na začátku příštího roku to budeme mít nějakým způsobem zkompletovaný a budeme ho moct schvalovat. Udělali jsme dotazníkové šetření, obeslali jsme občany, rozeslali jsme 1340 dotazníků a vrátilo se nám jich 175, což je 13,1%. To číslo je vyšší než loni, ale nižší než v roce 2016, takže ale je to tak pořád skoro stejně. No. Přes 20% jsme se nikdy nedostali. V současné době jsme obeslali ještě spolky naše, aby taky nám dali nějakou zpětnou vazbu, co bychom měli nebo jak bychom jim mohli pomoci.
Já jenom několik málo čísel. Z těch otázek a odpovědí, které tam byly, to znamená kladné odpovědi, velmi dobré, docela dobré, nebo ty záporné, nemoc dobré, špatné, nedovedu posoudit, tak bylo z těch odpovědí bylo 76% odpovědí kladných, 18 záporných a 6% odpovědí bylo neutrálních, ani tak, ani tak. Dotazníky vyplnilo 57% žen, 34% respondentů bylo mezi 30 a 49 roky života a 28% občanů starších 65 let. Pak je tam ještě zajímavý údaj, bude to zveřejněno, nebo už je to možná zveřejněno na stránkách města, kde je nová záložka program rozvoje 2025 až 2028. Ten dotazník jste zřejmě viděli, zastupitelé předpokládám, že všichni. A byly tam zajímavé věci, že třeba v dospělosti více než před 10 lety se přistěhovalo 45% respondentů. Od narození žije v Hořce a místních částech 28% občanů, v dětství spolu s rodiči se přistěhovalo dalších 16%. Zajímavý na dotaz, jak by se měla obec dále rozvíjet, odpovědělo v Hořce a Kochovicích 47% a na Malešově 67% respondentů, že by měla zůstat stejně velká, neměla by se dál moc rozrůstat. Ve Velešicích to bylo půl na půl, zůstat stejně velká nebo postupný růst. Samozřejmě já tady hovořím o tom, že nejenom zastupitelé, ale i veřejnost se může zapojit. Zastupitelé, zase ten současný program najdete na stránkách města. My bychom chtěli mít do konce roku takovou tu hlavní kostru s nějakými těmi rozvojovými plány a po novém roce potom ještě uděláme určitě jedno sezení s veřejností, abychom zjistili ještě zase názor veřejnosti. Toče. Dotazy? Nejsou. Tak postoupíme k bodu 8. Změny majetku města. 8.1. Směna některých pozemků v katastru Malešov. Tak, to je to, o čem jsem mluvil již v té radě, teda v těch usneseních rady. Jsme se dohodli na výměně 47 metrů za 47 metrů. V současné době se zpracovává geometrický plán na ty pozemky nebo na ten pozemek těch 47 metrů, protože to máme zaměřený. Takže budeme tam řešit nějaké svoje ještě problémy, ale nic tam nebrání v tomu, abychom tu výměnu provedli, odsouhlasili a provedli. Dotazy? Doplnění? Nejsou. Přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje směnu části pozemku parcelního čísla 738/18 v katastru Malešov dle připravovaného geometrického plánu o výměře 47 metrů čtverečních v majetku města Hořtky za část pozemku parcelního čísla 625/12 v katastru Malešov dle geometrického plánu číslo 253 46 49/2022 o výměře 47 metrů čtverečních v majetku města Hořtka. Zastupitelstvo města schvaluje dohodu o shodě na průběhu hranic pozemků mezi parcelami 625/12 a 737/2, oba v katastru Malešov. Prosím, kdo je pro? Nebo to ještě... Já mám připomínku textu toho usnesení, protože to usnesení, tak jak bylo přečteno, je nekonkrétní.
Mělo by tam být napsáno směna mezi kým. Není tam vyjmenovaná žádná osoba. Teď tam jsou ty parcelní čísla, ne? A podle toho... Ne, musí být napsáno, směna je mezi jakými subjekty. To tam není napsáno. Mezi Podle městem čeho to tam musí Hořká být a napsáno? Kastrem Mášov. Cože? Podle čeho to musí být zapsáno? Aby to bylo jasné a Takže konkrétní. váš výklad. Prosím? Váš výklad. Jak můj výklad? No, teď říkáte, že podle něčeho to musí být napsáno. Máme tady 47 metrů v majetku města Hořky, jak by tam mělo být zase... Kdokoliv si přečte usnesení, tak musí být jasné, o co se jedná. Tady z toho není jasného nic, jenomže nějaký parcely se mění. Co to bude anonymizovaný? Doplníme. Tam chybí tohleto a pak je tam, nevím, jestli je to tam úplně napsáno, že to je metr za metr. Je tam 47 do 47. Teď jsem to četla, 47 metrů Jestli nedochází k čtverečních. nějakému majetkovému dorovnání. 47 a 47. Takže kdo je pro? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 11. Kdo je proti? Nikdo? Zdržel se? Nikdo. Nehlasoval. 1. Ale vy si opravdu zahráváte, jestli schvalujete usnesení, který není konkrétní. Jsme říkali, že ho doplníme. Že tam bude... Prosím tě, dopiš to tam hned. Tak. Zápisy to je. 8.2. Prodej části parcelního čísla 2770 v katastru Hořtka. Tak. Bydlí tady nahoře v Kamenné ulici. Požádal o koupi části pozemkové parcely číslo 2770 v Kavu Hořtka o výměře 85 metrů čtverečních. Přesná výměra bude určena dle geometrického plánu. Dneska už víme, že ta výměra bude asi o něco menší, protože tak, jak to má oploceno, tak to 85 metrů asi nebude. Je to část pozemku, kterou má dlouhodobě zaplocenu a dlouhodobě ji užívá. Byl tam veliký smrk, který jsme pokáceli, on potom přišel. Martin, je tam něco vidět na tom, nebo není? Přišel s tím, že by tuto část pozemku odkoupil. Mluvili jsme i se sousedy, pan říkal, že by si pronajmul zbytek toho pozemku, nějakou nudličku tam, že by tam měl uložený dřevo a tam bude průchod zajištěn na ten jejich pozemek. Tak, dotazy k doplnění? Nejsou. Návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje prodej části parcelního čísla 2770 v katastru Hořtka o výměře 85 metrů čtverečních za cenu 400 korun plus DPH 21% dle usnesení zastupitelstva města pro zbytkové pozemky číslo UZ 2024/7/81 a s upřesněním výměry dle geometrického plánu. Mě rušíte. Tak. Ano, tam se zase musí doplnit, že to je... Dělám poznámku. Stejná poznámka. A já to píšu tady, já jsem to dala V zápise to bude. My to máme všichni tady napsané. A já to píšu tady. No a já to mám jako ověřovatel, aby to tam bylo dobře. Tak, kdo je pro i s doplněním? Všichni. Děkuji.
8.3. Nákup parcelního čísla 769/2 v katastru Velešice. Ve Velešicích jsme prodali ve Velešicích jsme prodali část pozemku, kterou měl před plotem, a došlo k takovému, on je to takový cípek, který zabíhá až před garáž jeho paní matky. No a ta si to všimla a chce, aby ten pozemek před garáží byl obecní. To znamená, my jsme to tam zase odměřili. Jedná se o 1 metr čtvereční, který bychom koupili od pana zpátky. Předesílám, že v usnesení bude zase doplněno od nacionále. Dobře, takže já přečtu návrh tak, jak je, s tím, že bude doplněn, jsme slyšeli. Zastupitelstvo města schvaluje nákup parcelního čísla 769/2 v katastru Velešice o ploše 1 metr čtvereční za cenu 100 korun za metr čtvereční. Kdo je pro? Všichni, děkuji. 8.4. Nákup několika pozemků v katastru Kochovice. V rámci veřejné realitní nabídky na prodej 2 pozemků v rozvoje lokality nad Ježkovým Mlýnem o celkové ploše 4701 metrů za cenu 1670 korun nám bylo v podstatě nabídnuto odkoupit ty pozemky. Jedná se o odkup od pana s tím, že potom nám ještě slevil 70 korun, takže ta cena dneska je 1600 korun za metr čtvereční. Navazuje to na tu lokalitu pro výstavbu. Cena by se mohla zdát příznivá, ale bohužel z toho pozemku budeme muset část vyčlenit na veřejnou zeleň, část musíme vyčlenit na komunikaci, točnu a tak dále, takže ono nakonec ta cena se vyšplhá daleko výš. Navíc by nám to zbrzdilo projekt, který už je téměř hotový v té lokalitě. Tady to znamená, že Rada města ten nákup nedoporučila. Tak, dotazy? Nejsou, čtu návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje nákup parcelního čísla 92/19, 92/52 v katastru Kochovice o celkové výměře 4701 metrů čtverečních za cenu ve výši 1600 korun za metr čtvereční. Kdo je? Nacionále. Dobře, tady je to taky doplněný. Kdo je pro? Nebo ještě dotaz? Ne, dávám protinávrh proti tomuhle usnesení vzhledem k tomu, že Rada města zaujala negativní stanovisko, tak navrhuji text usnesení zastupitelstvo města neschvaluje a dál pokračuje to, jak bylo přečteno. Já si myslím. Ale já si myslím, že to odhlasuje Už jsme se o tom bavili. Není potřeba o tom diskutovat. Je potřeba o tom diskutovat. Prostě systém neumí jednou tak a po druhý tak. Vždycky každý usnesení, ty jsi nás o tom poučoval, každý usnesení je kladný. Schvalujeme, neschvalujeme prostě. Hotovo. Je to návrh, schvalujeme, neschvalujeme. Já přeci nemůžu hledět na to, co umí a neumí systém. Já jako zastupitel mám právo dát protinávrh a ten protinávrh jsem dal a o něm se musí hlasovat. Je to nesmysl. Dobře, tak nejprve hlasujeme o protinávrhu. Kdo je pro protinávrh? 1. Kdo je proti? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. A zdržel se
Mi to nechází, tak jeden se... Jeden něco. Jeden, nějaký tajný. Dobře. Tak a teď zpátky k tomu původnímu, co jsem četla. Kdo je pro? Jeden. Kdo je proti? 4. Zdržel se? Zbytek. 6. Vychází to? Nevychází. Nevychází to, bo já někdy nebudu. A kdo nehlasoval? Ty jsi hlasoval teďka. Ne. Tak tady jeden chybí. A Anča říká. Tak 2. A teď to vychází. Ano. Tak. Tak, 8, 5. Můžeme se na chvilku zastavit? Já bych docela rád, aby jsme nahlas řekli, co jsme vlastně schválili nebo neschválili. Totiž někteří to prezentují, že zastupitelstvo města neschválilo nákup, ale on to není pravda. Zastupitelstvo města k tomuto bodu nebo k této nabídce nepřijalo usnesení. To se objevuje v několika dalších bodech i v minulosti, kdy se dohadujeme o tom, jestli třeba Rada města přijala usnesení, že nesouhlasí s ničím, ale výsledek je takový, že Rada města nepřijala usnesení. A můžeme to vykládat tak, že Rada města pouze nepřijala usnesení, to znamená nerozhodla o ničem. Tak co? Nic. Dobře. 8, 5. Záměr prodeje pozemků parcelní čísla 1432/1 a 1432/2 v katastru Hoštka. Je to pozemek, který je tady za viaduktem směrem na Vellišice na levé straně. Jedná se o 15-18 metrů, je to zahrada. Paní má ten pozemek dlouhodobě pronajatý. Rada města svým usnesením předmětný prodej nedoporučila. Tak, jsou k tomu dotazy? Prosím. Nejedná se o prodej, jedná se o záměr prodeje. A opakuji pokolikáté na zastupitelstvu, že záměr prodeje je pravomoc Rady města. Pokud Rada města neschválí záměr prodeje, nemá to zastupitelstvo co projednávat. A já zase opakuju taky po tolikáté to, co ty, že v podstatě Rada města nemůže dělat předvýběr. O majetku může rozhodnout o nákupu nebo prodeji pouze zastupitelstvo. To, že Rada města nezveřejní záměr, dobře, tak nehlasujeme o zveřejnění záměru, ale o záměru prodeje. Tak. A to tady ale máme. Jak to tam je? Záměr prodeje? No, schvalujeme záměr prodeje. My neschvalujeme zveřejnění záměru. Takže návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje záměr prodeje části, části parcelního čísla 1432/1 a 1432/2 v katastru Hoštka o výměře 1518 metrů čtverečních. Kdo je pro? Nikdo. Kdo je proti? 3, 4, 5, 6. Kdo se zdržel? Tak, zbytek 2, 4, 6. No, tak to zase to nevychází, takže. No, nehlasoval. 4 a kdo nehlasoval? Ne. Tak ještě jednou. Tak ještě jednou. Kdo je pro? Kdo je proti? 4, 5, 6, 7. Tak 7. 7 teď, no, ano, já taky. Zdrželi se? 3, 4, 5. A nehlasoval? 1. Teď to vychází. Dobře. 8.6. Záměr prodeje stavebního parcelního čísla 22 v katastru Malašov. Tak, je to
Je to ten areál na Malešově za vilou, kde je dneska prodejna. Koupili jsme to tenkrát hlavně, abychom tam tu prodejnu mohli zřídit. Vzadu jsou 2 stodoly, na pravé straně konírna, na levé straně taky něco, původně svazarn tam sídlil, proto se tomu říká svazarn. Nicméně s panem a jeho manželkou jsme už v minulosti jednali o tom prodeji. Pak to usnulo, bylo to tam potřeba sehnat na to nějakou dotaci a tak dále. Takže teď došlo k tomu, že soused, jak se jmenuje? Že mu vlastně ta konírna zašla padat na jeho pozemek a on už si tam chtěl udělat garáž, střechu novou a to, ale zašlo se to sypat, takže jsme nakonec rozhodli o demolici, takže ten objekt jsme nechali zdemolovat s tím, že teda má stále zájem o ten zbytek toho pozemku. Vzhledem tomu, že v podstatě v tom bývalém svazarmu máme nějaké obecní věci, sekačku a další, ta budova je v celkem dobrém stavu, jsme v podstatě došli k závěru, že ten pozemek bychom prodávat neměli. Radili jsme se o tom i s Malešovskýma, spolek pro rozvoj obce Malešov, případně s hasičema v té jedné části stodoly mají hasiči zase nějaké auta, tam nějaké věci tam jsou prostě. Nicméně pokud bychom to všechno jakoby zbourali ten zadek, tak by tam mohly být 4 stavební parcely, ale my spíš chceme jít cestou toho, že bychom tam vybudovali nějaké dětské hřiště nebo hřiště, na kterým se dalo kopat. Hřiště je tam jediný ten plácek před kostelem, asfaltový hned u silnice. Víme dneska, jak ta doprava vypadá a jak všichni jezdí. Takže tam by takový zázemí vhodný bylo. Nicméně rada svým usnesením předložení žádosti do ZM projednání schválila. V tomto případě se návrh nezveřejňoval. Prostě rada města nedoporučuje prodat. Jsou k tomu nějaké dotazy? Já jsem se chtěl zeptat, chtěl jsem jenom připomínku, že určitě bych byl rád, kdyby to město z budoucnosti spíš tam nechalo postavit, nebo prostě, aby tam byly nějaké stavební parcely, na které by se mohly postavit domy, prostě nabídnout to, aby jsme zvýšili trošku stavy mladých lidí a dětí tady a myslím si, že i pro školu, i pro město jako takový a hlavně pro Malešov by to bylo, si myslím, pozitivnější, než mít někde nějakou zelenou plochu, protože o tu plochu je pak potřeba se starat, je potřeba ji udržovat. Bohužel v poslední době hodně lidí má různý psy, který volně pobíhají, je možný, že se to bude znečišťovat a tak. Radši bych viděl, aby to někomu patřilo a aby se o to někdo staral. To je jenom připomínka. Dobře. Někdo další? Prosím. Konkrétní nabídka. Co byla podána s tím, že by bylo možno, nebo ten zájemce by měl možnost získat dotaci
protože tam chce vybudovat nějaký mini pivovar, prodejnu, oni chovají kozy, v té jedné studole mají kozy, prodejnu jejich výrobků a tak dále, takže jako když jsme jednali, tak jako doufali, že se jim to podaří koupit levně. Ale vzhledem k tomu, že je to zastavitelné území a poměrně velké, tak jako to levně asi neklapne a jsem přesvědčený, že ten odhad bude. Oni tady píšou, že nabízí zpracování znaleckého posudku nemovitosti, kdy následně by uskutečnili odkup tohoto pozemku. Ale víme, že ta cena bude určitě dost vysoká, protože, říkám, je to zastavitelný území a my bychom chtěli spíš to tam nějak skulturnit a říkám, udělat tam nějaké hřiště a nějaký takovýhle pro malešovský občany, jestli tam někdy vzniknou parcely, tak taky by to asi šlo. Tak, další dotazy? Nejsou. Návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje záměr prodeje stavebního i parcelního čísla 22 v katastru Malešov, včetně objektů s celkovou výměrou 2889 m². Kdo je pro? Nikdo. Kdo je proti? 12. Kdo se zdržel? Nikdo. Nehlasoval? 1. 8.7. Smlouva o budoucí smlouvě o zřízení věcného břemene a dohoda o umístění stavby číslo římská 4 12 40 26 288. Jedná se o ČEZ Distribuci AS. Předložili smlouvu o budoucí smlouvě o zřízení věcného břemene a dohodu o umístění stavby. Smlouva se týká zřízení přípojky elektrické energie na parcele 1713/2 v KU Malešov Oštky. Předmětný záměr uzavření smlouvy byl zveřejněn v období od 6.11. do 22.11.2024. Dotazy? Nejsou. Návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje uzavření smlouvy o budoucí smlouvě o zřízení věcného břemene a dohodu o umístění stavby číslo římská 4 12 40 26 288 se společností ČEZ Distribuce, akciová společnost Teplická 874/8, Děčín 4 Podmokly. Ičodič, nemusím číst, že ne. Tak, kdo je pro? A budeme čekat, až se paní vrátí? Ne, tak budeme počítat, napíšu, že odešla. Dobře, tak prosím tě poznamenej, že odešla a tady byli všichni. A bod 8.8. Smlouva o budoucí smlouvě o zřízení služebnosti inženýrské sítě a dohoda o právu provést stavbu. Tak, je to Severočeská vodárenská společnost potřebuje opravit část přivaděče nebo vodovodu, nebo co to je, z Malešova směrem někam na Drahobus a jdou přes naše pozemky. To znamená, že musí mít s námi uzavřenou dohodu o věcném břemeni a právo stavby je tam taky asi. A právo stavby. Dotazy? Máte teda něco? To měla být ta smlouva o vzájemných právech a povinnosti související s rekonstrukcí toho díla. Takže
Chtěl jsi změnit usnesení? Ne, tam ještě mělo být další, tam měla být ještě ta smlouva o právu vzájemných práv a povinností souvisejících s rekonstrukcí díla. Tak doplníme. Návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje uzavření smlouvy o budoucí smlouvě o zřízení služebnosti inženýrské sítě na základě ocení. To už jist nemusíš. Za tečkou bude a smlouvy o úpravě vzájemných práv a povinností souvisejících s rekonstrukcí vodního díla. Ještě jednou. A smlouvě. O úpravě vzájemných práv a povinností souvisejících s rekonstrukcí vodního díla. Za tečku. Tak nemusím to už sešli jste, nemusím to číst znovu. Tak, kdo je pro? Všichni, děkuji. A na konci. Hurá, rekord. Mohlo to být rychlejší. Já bych ještě na konci, když jsme u majetku, tak bych chtěl teda poreferovat o lokalitě nad Ježkovým mlýnem, kdy teda jsme se dohodli jak se jmenují? Mackovi. S Mackovými jsme se dohodli na konečném řešení tam té jejich ulice, kdy teda oni tam chtěli chodník, protože se obávali, že tam bude velký... Nesměj se. Čas si nevzpomenu. Já jsem spíš lehce komentoval, to konečné řešení, protože to mě přišlo jako... No, takže obávali se, že tam bude velký provoz a takže tam chtěli chodník. Nakonec jsme s projektantama navrhli řešení bez chodníků. Normálně tam bude obytná zóna bez chodníků, tak jako celá ta oblast. U nich bude jednosměrka a bude tam zákaz vjezdu s dodatkou tabulkou pouze pro dopravní obsluhu. Takže jim tam nebude nikdo cizí jezdit. Z druhé strany, že jednosměrka tak je zákaz vjezdu automaticky. Jo, je to tam, budou tam ještě i 2 další parcely, jo, takže to bude sloužit pro tu řadu těch domů plus další dvě parcely, takže na tomhle jsme se dohodli. Mackovi byli v bance, nemám zatím informaci, vzali smlouvu, návrh smlouvy, vzali do banky, abychom věděli, jestli to tak vyhovuje, nebo jestli tam potřeba ještě něco dodělat, předělat a tak dále. Takže opravdu se blížíme k tomu závěrečnému projektu. Mimo to se chci jenom zeptat schválení rozpočtu, nebo kdy se sejdeme? Příští zastupitelstvo města je plánováno, máte to v digisprávě už. To tam bylo už, jo. Na 18.12. 18.12. od 16 hodin bude rychlý jenom k rozpočtu. Pokud se nevyvrbí ještě nějaké věci, které by bylo potřeba projednat. Takže před Vánocem, abychom neseděli tak dlouho. Když dneska jsme udělali rekord, nemáme si co promítat, to bylo svižné. Takže závěrem bych chtěl poděkovat zastupitelům i veřejnosti za to, že přišli nás podpořit, jako vždycky. A děkuji za účast. Takže 18.12. Máte to v digisprávě všichni. Ano, a 2.12. zváme všechny na rozsvícení stromečku. Ano, 2.12. rozsvícení vánočního stromečku od 17 hodin. Děti budou zpívat koledy, stromeček už máme, ještě ho nazdobíme trošku, aby to trochu vypadalo.
Děti budou zpívat, budou tady i snad 2 flétnistky, které budou hrát na flétny, koledy. Zítra se to potvrdí, až se to Jo, budou školovat zítra, jestli zdali. Ale vypadá to, že jo. Takže to je nejbližší program v pondělí. A pak v neděli, A stánek se svařákem je taky zajištěný. No, a v neděli chodí to. 8.12. Podřibský žestový. Jo. A 8.12. podřibský žestový kvintet bude hrát do oken. Objedeme všechny místní části, protože oni toho druhého nějak mají plno. No. Ale uděláme to tak, jako jsme to dělali za covidu. Já si myslím, že to bylo taky, že to bylo taky dobrý, pěkný, že prostě objedeme ty místní části, zahrajeme. Přijdou i lidi, kteří nepřišli. Už z toho se stala tradice. No jednou už v Okovic jsme to dělali. No, ale pak jsme... Takže ještě jednou děkuji za účast a těším se na příště. Jo, technika nás předběhla. Mrcha. No to Milane, tam je to nějaký, v tom kalendáři, tam je ještě 18. něco, teda 25. v 6 hodin je tam zastupitelství.